Jo. Vážení a milí přátelé, bylo to trošku složitější, než jsme si mysleli, protože vítr vadí i kulisám, hercům, oponě, všechno nám to padá, ale doufám, že budete tyhle ty maličký nedorazy tolerovat. Jde o první představení divadelníčků. Doufám, že mají menší trému než já, protože mě už vázne hlas při představě, že začne muzika. Nicméně, odstartuju to. Pane zvukaři, prosím o první písničku a děti, zlomte vás! Thank you.
zábava. To je dobrý nápad. Já jsem pro. Jedeme. Na výlet? Jedu s vámi. Chci na výlet. Jedeme. A co moje práce? Co moje kancelář? Co všechna ta čísla? Zapomeň na čísla. Čísla neutečou. Musíme chytit svůj sen. Jedeme. Tak dobrá, už se tedy začínám těšit. Jedeme. Pane řidiči, tímto vás pasuji na kormidelníka naší lodi a měníme kurz směr Širé moře. Námořníci, hurá za dobrodružstvím! Jedeme! Jedeme! Rádo se stalo. Bylo štěstí, že jsme vůli kolem. Kam vlastně máte namířeno? Cestujeme za svým snem. Ale to je bezva nápad. Můžeme se k vám přidat? Jasně, že můžete. Bude větší legrace a piráti si na nás už netroufnou. Paráda!
Paráda! Balíme sítě, ryb máme už dost a jedeme na výlet! Hurá! Slunce nám začíná pořádně pálit. Co kdybychom si šli zaplavat? Jasně, jdeme do vody. A kdo jde první? Já bych si konečně zkusil to potápět. Spustit kotvu, uvolnit cestu, potapěč připraven k ponoru. Kotva spuštěna, cestu povolen. Voda je nádherná, vidíte, jak skvělá. Tak to je krása. Úplně jiný svět, co? A takový kousíček od toho vašeho. Vidíte ty korály, ty barvy, ty rybičky. Jejda, co to tamhle je? Nějaká osnatá příšera. Plavu v moři a hledám perly. Perly? Opravdové perly? A proč? Pro našeho krále. Pro krále? Vždyť máme přece prezidenta. Tak to jste připluli asi zdaleka. My tady máme krále. A jak se to tu jmenuje? Celá tato země se jmenuje Persie. Máme tu krále a musíme pro něj lovit perly. Všichni v naší vesnici. Já, i moje máma, i můj táta. Musíme. Yeah.
necháme. Nepláč a nastup. Nenecháme tě přece od nikoho vykořisťovat. Ani od krále. Fakt, fakt můžu jít s vámi, děkuju. Jasně, že můžeš. Nosečník na palubu. Jo. Kormidelníku, kormidelníku, poplujeme dál. Plachty zůru, směr oceán. Ahoj! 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 Že nám ta cesta ale krásně ubíhá. Další člověk na levoboku. Tady, člověk. Tady začíná už pořádná hloubka. Pozor, to je žralok! Když se někdo moři namočí, jak uslyší píseň žraločí, už je byl ten žralok hladový, to už se nedobí. Na to nemusíš být prorokem, jak dopadne vejda s kralokem. Kam má na hostinu připloutví, jen tvá vrout ploutví. Už se vodu hlady potácím, nejsou tu nějací chudáci. Třeba na hladině tulení, jsou sto tulení. A si každý dobře pojistí, než ukážu svý čelisti. A když někde potká delfína, tak bude sračina. Delfíny touží po uši, krátká moře krám. Schováme se snadě na souši, já bych něco žral, tak radši dám. No a teď už bych se nabaštil, mejda nuda vštil. Dobrýme soudě douši, pácha bože vrát. Schováme se sady na souši, já bych něco žral, takže dál. Se žralky se kamarádit nebudeme. A na hostinu s tebou také nepůjdeme. Vidím pevninu. To je ostrov. Kormidelníku, směr ostrov. Ostrov? Snad to není ostrov žraloků. A víte co? Raději pryč ze sna. Kormidelníku, jedeme domů. Těch dobrodružství už bylo přece jenom dost. Nejvyšší čas. Za chvíli bude tma a to se špatně řídí loď. Zvednout kotvu. To bude bezlovej let. Hurá! Větě. To bylo bezva dobrodružství. Ahoj! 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 Malí divadelníci základní školy Komrádi se třeba volného času. Děkujeme za cestu za snem. Dneska jsme celý den cestovali mezi stanovišti, tak děti cestovali po světě lodi.
Jenom musím ještě, neodpustím si, přestože mi to bylo zakázáno, moc poděkovat manželům Nedvědovým, Noře Nedvědový a Petrovi Nedvědovi za krásné písničky. Noře za to, že s dětma trpělivě nacvičila choreografii, na to já jsem neměla sílu. Petr na natočil. A tady je skrytý kameraman. Moc krát děkuju, potlesk pro Nedvědovi. A spolupráce se rozvíjí krásným směrem. Ve čtvrtek, kdo budete chtít, v mateřském centru u Motýlku budeme hrát pro malé dětičky, samozřejmě v menší verzi, protože tam není tolik místa, ale určitě se přijďte podívat, protože děti rádi zpívají a třeba bude teplejc než je dneska. Obdiv a potlesk dětem za to, že v krátkých tričkách vydrželi. Někdy s náma vlbne máma, jindy zase táta, když jsem sám, tak zavolám a jsou to na to tata. Jdou za váma s písničkama vaše Nedvíjata.